Reciprocita. Když od někoho něco dostaneme, tak cítíme přirozenou potřebu odvděčit se. A takto zákon reciprocity, neboli vzájemnosti, funguje v praxi. Dejte něco druhému člověku a on bude mít pocit, že musí udělat to samé, když na začátku dobře poradíte. Nebo dokonce navrhnete symbolickou slevu. Zákazník se vám bude chtít za tak vstřícná gesta odvděčit. Řiďte se tedy zákonem reciprocity co nejčastěji a získáte si srdce zákazníků. Dacheia, roof windows for smart professionals.